Nedávno jsem vydal novou verzi blob trackingu, která je vlastně vylepšená oproti tomu minulému blob trackingu, kde šlo čistě vlastně jenom o obrázky vytvořené pomocí umělé inteligence a byly tam rakontrapy a nějaký čtverečky tam prostě hledali rozdíly. Tohle už je nová stylizace a nová forma, která vlastně se zakládá na tom, jelikož blob tracking hledá ty rozdíly, jak už jsem minule říkal, tak tady vlastně ten blob tracking označuje jenom tu barevnou část, jenom vlastně ten hlavní rozdíl, co na té architektuře je. A právě proto to jde skvěle vidět. Tady přímo na architektuře jsou to zase obrázky vytvořeny pomocí umělé inteligence, jenomže právě tady jsou tyhle baráky, na které se promítá videomapping. A vlastně to je ten rozdíl. A vlastně ten blob tracking tady v tomhle ukazu toho videomappingu ukazuje všechny rozdíly. Ukazuje vlastně rozdíl mezi tou solidní, čistou architekturou a tou promítanou částí, což vlastně vytváří strašně zajímavý obraz. Nicméně jsem udal ještě další změnu a to je to, že jsem zmenšil rádius toho displacementu, který vlastně v každém tom blob trackingu je, to znamená ten čtvereček, který vlastně je jakoby nově vygenerovaný pixel úplně z jiné osy XY, což je taky na další povídání, ale vlastně dělá to skvělý obraz. A vlastně tím, že je to menší, tak ten čtvereček se hezky vleze do toho celého blob trackingu, do té celé bubliny, která vlastně označuje ten rozdíl. Takže to je takový nový objev, je to hodně technický, je to taková nová forma. Samozřejmě se těším, co mi to umožní dál, takže sleduj pro další progres.